Je samozřejmě, to je jen tak na okraji.
si skoro rozbila svietilko. Musíš opatrne, musíš opatrne, Vytírko. Přátelé, děkujeme vám za trpělivost a toleranci. Že jste to s náma vydrželi, to jste ale vaši ganci. A v tuto chvíli vás vyzýváme k volné zábavě a k tanci. Alebo prostě můžete jít domů, protože my už nic nemáme dalšího připravené. Jirko žene, tohle to celé je úplně neukazně. Komu si chce zažít nějaké umění, tak ať už tady radši není. Jsem na tom latinsko-americkém rytmu, v tom já se vždycky a strašně rád chytnu. Nejlepší je, když to Jiříček začne, to mě to chytne okamžitě. Ty přesně víš, Jiříčku, čím rozsej pát mojí nesměnou barvičku. A že mi to docela ne, nebo ne, tohle už je skutečně veliká drzost, a my jsme si ji dovolili, přitom každý z nás vás je vůčičlivost. Nejhorší je, že jsem se právě nakonec té celé štace úplně ztrápnil, jako by mi došla inspirace. A přítomní inspirace lítá na podium, ale já s tím nic neumím dělat, protože pak mi spína ta nahá těla, která o to přišla. Pojďme rychle na celé večer, počná. A co tu se pobíjí výzku, ať tebe mám na výzku. A teď máme takový malý melodrán, ve kterém, dovolte, my jsme zavzpomínali na to. Ty z vás, kteří mají ještě nějaký vkus, tak opravdu se zdravíte. Přijeli jsme na Valovouce. Byl to poslední koncert v řadě. A všichni ti lidé, kteří tam přišli, si jistě myslí, ti dva nemají všech pět pohromadě. Řekli si, na konci sebe dopředu má pocit, že je frajer. Usměje se do foťáku. Rukou do vlasu si zajel. Ale pak mi utíká, říká si ne. To přece nejde. Z takové blízkosti nás nesmí vidět host. Protože spocený nejsi atraktivní pro ženy, to hlavně pro muže. Jenomže, jenomže mě ten můj exhibicionismus zemůže. A pokračuji dál a sypu myšlenky ven. A vím, že bych neměl, protože nejsem připraven ani vy nejste. Zřejmě bych měl jet někam do lázní. Protože upřímně jsem se právě zbláznil. Lásník mi dají prýma prášky. Jenomže dneska ne, dneska si šetří, jsou to samé náhražky. A já nemusím jezdit nikam do lázní, abych žral placebo. To, abych si radši plácil s tebou.